Milí studenti, dostáváme se k dalšímu tématu, a sice k mechanickým charakteristikám. Řekněme si nejdříve obecně, co to mechanické charakteristiky jsou. Mechanické charakteristiky jsou u motorů vlastně závislosti hnacího momentu na jejich úhlové rychlosti a u zátěžují, čili u poháněných mechanismů, to jsou charakteristiky představující funkce zátěžného momentu opět v závislosti na úhlové rychlosti. Nic na tom nemění ani fakt, že tyto charakteristiky budeme kreslit do přetočených souřadnic, to znamená osa omega bude většinou svislá, osa momentu vodorovná, ale k tomu až později. Čili chápejme charakteristiky jako tyto závislosti. Při jejich měření je potřeba vyloučit určité nežádoucí vlivy. Začnu tím, co je vám asi známé a řeknu na příkladu asynchronního motoru. Vy víte, že asynchronní motor má nějaké náhradní schéma, to předpokládám znáte z elektrických strojů. A víte, že vlastně ten moment jsme určili z toho náhradního schématu. A při počítání z toho náhradního schématu jsme běžně pracovali s impedancemi, z těch jsme dopočetli proudy, z těch jsme pak dopočetli výkony a momenty. Jenomže, aby impedance byla definovaná, tak musí být prvky toho obvodu konstantní. To znamená, nemůžeme počítat impedanci například RL obvodu, kde bych ten odpor průběžně měnil. Takový obvod by pak nesplnil podmínky takzvané časové invariantnosti, čili neměnnosti prvků a nefungovaly by tam určité matematické operace a nebyla by tam tedy definovaná ani impedance. To je docela důležitý fakt. Takže řekněme si, že abychom mohli tedy počítat moment asynchronního motoru, například z toho náhradního schématu, tak požadujeme, aby ten odpor R21/S, který máme na té straně rotoru, byl konstantní, to znamená, aby skluz byl konstantní, to znamená tedy, aby ten motor se točil ustálenou úhlovou rychlostí. A tohoto předpokladu se budeme držet i nadále. To znamená, mechanické charakteristiky budeme definovat při ustálené úhlové rychlosti. Vyloučíme tím vlastně přechodné elektromagnetické děje v tom motoru a vyloučíme tím potom také při měření dynamické momenty. Uvědomte si, že kdyby se tato soustava pohybovala otáčivým zrychleným pohybem, tak tady vlastně budete mít ještě dynamický moment J krát D omega podle DT. A výhodou ustáleného stavu právě je, že tento dynamický moment je nulový. To znamená, korektní měření tedy se dělá takzvaně bod po bodu. Vezmu tedy měřený motor, připojím ho na brzdu, ta brzda vlastně simuluje mechanickou zátěž, tou brzdou může být v podstatě jakýkoliv elektrický stroj nebo i jakákoliv mechanická zátěž, můžete tady brzdit například, já nevím, třením nějakých lopatek v kapalině, ale nejčastěji se používá klasické cizebuzené dynamo, s tím jste se asi setkali, a vlastně toto cizebuzené dynamo se připojí kotvou do proměnného odporu. No a změnou tohoto odporu nastavujete vlastně přidaný úhlový rychlosti moment toho dynama, čili jakoby zátěžný moment pro tento měřený motor. To bod po bodu vlastně znamená, že nastavím daný moment, nastavím tady daný proud v tom obvodu, tedy daný zátěžný moment, který vyvozuje to dynamo, nechám ustálit, to ustálení může trvat milisekundy, u velkých strojů může být i delší, důležité je tedy, že nechám ustálit, odečtu vlastně hodnoty, to znamená odečtu zátěžný moment, úhlovou rychlost, pak nastavím zase do dalšího bodu, nechám ustálit, odečtu a tímto způsobem postupuji dále.
Existují samozřejmě nějaká alternativní měření, to znamená měření, které třeba by mělo nahrazenou tady tu zátěž setrvačníkem, využilo by se měření z rozběhové charakteristiky, tady by vlastně dynamický moment, o kterém jsme se bavili předešle, byl zároveň zátěžným momentem toho motoru. No ale toto měření už nesplňuje tento předpoklad a v některých případech mohou být jeho výsledky problematické. U většiny malých motorů tedy funguje, u některých může dávat chyby, které bychom asi stěží odhadli. Ještě je důležité říct jednu důležitou poznámku. Když měříme mechanickou charakteristiku motoru, tak musíme při tom měření ten motor napájet ze sítě, která má konstantní parametry. To znamená, v žádném případě na té elektrické straně nemůže být měnič, protože jakmile bychom změnili vlastně elektrické parametry toho motoru, tak zároveň by se nám změnila i ta mechanická charakteristika. Čili každá mechanická charakteristika je měřená při určitém napětí, určité frekvenci, která během toho měření musí být konstantní. Jde tedy o neřízený pohon. Naopak řízené pohony záměrně tu mechanickou charakteristiku tím řízením mění. To znamená například v lokomotivách, když máte hnací momenty asynchronní, tak právě díky tomu řízení jste schopni vyrobit mechanickou charakteristiku, která vzdáleně připomíná mechanickou charakteristiku třeba motoru sériového. Tak, přejdeme už ke konkrétním mechanickým charakteristikám. Já zde mám mechanické charakteristiky motorů a zde mám mechanické charakteristiky poháněných mechanismů. Jak už jsem říkal, tyto charakteristiky kreslím do souřadnic, kde osa omega je svislá, osa momentu je vodorovná. Zde jde samozřejmě o moment hnací, v případě poháněných zařízení půjde o moment zátěžný. To už nezdůrazňuji, pouze tady naznačím takhle momenty, ale měli byste vědět, že ty momenty jsou vlastně různé. Tady to má význam hnacího momentu, tady to má význam zátěžného momentu. Bez dlouhého odvozování si ukažme mechanické charakteristiky motorů nejdříve. Prosím vás, elektrické motory jsou obecně schopné pracovat ve všech čtyřech kvadrantech tohoto grafu. To znamená, mohou pracovat se dvěma směry momentu, se dvěma směry úhlové rychlosti. A zdali jde o motor nebo generátor, určíme právě podle směru mechanického výkonu. Čili rozhodující je ten součin m kráte omega. Pokud m kráte omega je kladné, tak jde o motor. Stroj tedy výkon dodává do té mechanické zátěže. Pokud m kráte omega je záporné, tak jde o generátor. A vlastně stroj přeměňuje mechanický výkon na elektrický. To znamená, první kvadrant je moment kladný, úhlová rychlost taky kladná, zde jde o motor. Velmi snadno se přesvědčíte, že tady půjde o generátor, tady opět o motor, tady opět o generátor. Tak, podívejme se na jednotlivé typy strojů. První jsou stroje synchronní. Ty jsou, prosím vás, poměrně problematické, už jenom proto, že synchronní stroje se sami o sobě nerozeběhnou, potřebují nějaký vnější rozběh. A když už je tedy rozeběhneme, tak vlastně drží konstantní úhlovou rychlost nezávisle na zatížení. To znamená, konstantní úhlová rychlost se zobrazí jako červená přímka, která je samozřejmě rovnoběžná s touto vodorovnou osou. Tady asi tušíme, že ta přímka nejde od minus nekonečna do nekonečna. Máme zde nějaké body, ve kterých dojde k takzvanému vypadnutí ze synchronismu, to znamená, ten stroj přestane fungovat a musí se neprodleně odpojit. To, co se u synchronního stroje mění s jeho zátěžováním, je takzvaný zátěžný úhel, ale to si myslím, že pro nás nemá v tuto chvíli význam. Další skupinou jsou stroje asynchronní. Ty jsem značil modře, typickou asynchronní charakteristiku máte tady. To znamená, bez zatížení pracují při stejné frekvenci se stejnou úhlovou rychlostí jako ty stroje synchronní. Této úhlové rychlosti říkáme synchronní. Zopakujte si, jak se počítá, na čem závisí.
Nejčastěji používaná oblast je ta motorická. Můžeme se dostat samozřejmě i do oblasti generátoru a synchronní stroj může přejít i do oblasti takzvané brzdy. Brzda je velmi speciální případ generátoru. Brzda je takový generátor, který veškerou vyrobenou energii spálí sám v sobě. To znamená, zatímco v tom druhém kvadrantu jsme schopni tu vyrobenou elektrickou energii užitečně vyvést do obvodu, dejme tomu napájet třeba nějaká zařízení v elektrizační soustavě, tak brzda, co vyrobí, tak lidově řečeno sama spolkne, ba dokonce ještě potřebuje dodávku energie zvnějšku. Takže tady ta oblast generátoru je taková trošku sporná. Ve své podstatě jde o generátor, ale generátor, který veškerou vyrobenou energii spálí sám v sobě a navíc ho ještě musíme krmit ze sítě. Takže oblastí brzdy se dále zabývat nebudeme. Další charakteristika se týká motorů stejnosměrných s cizím buzením. Tu kreslím zeleně a cizím buzením rozumím i buzení permanentními magnety. Takže to buzení může být provedeno buď teda klasickým budícím vynutím, anebo permanentními magnety. Možná víte, že existuje taková zvláštní skupina stejnosměrných strojů. To jsou stroje, které mají komutátor nahrazený elektronikou. To znamená, sledují vlastně polohu rotoru a přepínají statorové cívky tak, aby vlastně to magnetické pole bylo v určité relaci s polohou rotoru. To jsou takzvané motory BLDC a jejich mechanická charakteristika vypadá takto. A tady bych velmi rád upozornil na jednu věc. A sice na vliv toho řízení. Já jsem říkal, že řízením vlastně jsme schopni změnit přirozenou mechanickou charakteristiku stroje na jakoukoliv jinou. Kdybyste si vzali BLDC motor a neměli tam to vnitřní řízení, tak jde vlastně o motor synchronní. Točil by se jako klasický synchronní motor, to znamená podle té červené charakteristiky. Ale právě díky tomu, že sledujeme tu polohu rotoru, ten BLDC motor je vybavený vnitřními senzory a vnitřními řídicími obvody, tak se navenek chová jako ten zelený, stejnosměrný, cizebuzený. Ano, tak. Další charakteristika patří stejnosměrnému motoru se sériovým buzením. Tady tedy vidíte, že úhlová rychlost poměrně rychle padá s rostoucím momentem. Říkáme, že ta charakteristika je měkká a tento typ motoru se používal dříve v trakci. Dneska ho najdete například v domácích spotřebičích. Přejdeme na další, a sice na poháněné mechanismy. Tak, já tady pro jednoduchost nebudu uvažovat vnitřní tření toho mechanismu. Je to zjednodušení, které dělám trošku v rozporu s realitou, nicméně chápu, že distanční výuka je trošku specifická, problematická, proto vlastně odpouštím ty třecí momenty a dávám je nepovinně k zamyšlení. První skupinou jsou zdvíhací zařízení, to znamená výtahy. Uvědomte si, že výtahy jeřáby vlastně mají konstantní zátěžný moment. Zde, když si představíte velmi jednoduchý případ, tak máme zdvihanou hmotnost M, která je v gravitačním poli, to znamená tady působí tíhová síla G, ta má pouze jeden směr, který je daný teda vlastně směrem gravitačního zrychlení, no a tím pádem ten moment má také jenom jeden směr a jednu velikost. Čili z hlediska momentu jde o konstantu, zdvihací zařízení můžeme popsat rovnicí M rovná se konstanta. A nezávisí vůbec na směru točení. To znamená, zdvihací zařízení mají vlastně stejný moment při jednom směru točení i při druhém směru točení. A tady právě musíme si uvědomit, že to zdvihací zařízení dodává výkon na tu stranu motoru, čili spouštíme tu danou zátěž a zdvihací zařízení mají právě takzvaný aktivní zátěžný moment. Tak.
Podobnou charakteristiku mají i obráběcí stroje, to znamená hoblovky, frézy a podobně. Snad netřeba říkat, že ta hoblovka nebo fréza nemůže být zdrojem elektrického výkonu, to znamená pro tu hoblovku nebo frézu platí jenom tato část charakteristiky. Jenom vlastně v prvním kvadrantu. Nemůžeme se dostat rozhodně do kvadrantu čtvrtého ani jiného, protože hoblovky a frézy se běžně nereverzují. Tak, další zařízení, která máme, jsou kalandry. To jsou vlastně mísiče velmi viskózních hmot, mohli bychom si je představit jako míchače na těsto. No a když se nám pohybuje lopatka v odporovém prostředí, tak máme sílu na tu lopatku působící přímo úměrnou rychlosti, to znamená kalandry mají zátěžný moment přímo úměrný úhlové rychlosti. Dalším zařízením jsou ventilátory a lodní šrouby. Tady je to malinko jiný případ, tady se vlastně lopatka pohybuje v málo viskózním prostředí. Když si vezmete ventilátor, odporový čerpadlo, lodní šroub, tak jde o pohyb lopatky buď ve vzduchu nebo ve vodě. Obě ty prostředí mají malé viskozity a ty lopatky se tam pohybují relativně velkými rychlostmi. V tomto případě platí takzvaný Newtonův vzorec. Prosím, nepleťte s Newtonovými zákony. Možná jste slyšeli vzorec pro odporovou sílu 1/2 C rho SV na druhou, kde to C představuje nějaký součinitel. To je právě ta veličina, kterou se konstruktéři automobilů snaží minimalizovat. Rho je hustota toho prostředí, S je vlastně průřez té plochy, která se pohybuje v tom odporovém prostředí a V je relativní rychlost té lopatky vůči tomu prostředí. Tak, každopádně síla roste s druhou mocninou rychlosti a proto i u ventilátorů a lodních šroubů poroste moment s druhou mocninou úhlové rychlosti. Ale koukněte na to raději tady odsud. Je to vlastně část paraboly, pouze je tedy přetočená tak, že máme osu omega svislou, osu momentu vodorovnou. Když se podívám odsud, tak jde o část paraboly. Dalším zařízením by byly takzvané navíječky, které tu necháme, protože navíječka je tedy už nějakým způsobem řízený, regulovaný pohon a dávám ji pouze nepovinně pro zájemce. Tak, děkuji vám za pozornost.